Thousands Pictures uvádí Zrod a život Homo corporatus. Homo studentus opouští svou alma mater a je připraven pro přerod do další vývojové fáze. Dobrý den. Dobrý den. Tereza Janotová, dobrý den. Já vás tady vítám u nás na dnešním pohovoru. Já bych vám ráda na začátek nejdříve řekla, jak to bude dneska probíhat. Nejprve vám řeknu něco o naší společnosti. Ke konci pohovoru přichází část, na kterou se Homo studentus těšil nejméně – vyjednávání o platu. Na závěr bych se vás ještě ráda zeptala, jaké je vaše platové očekávání. No, tak já myslím, že s ohledem na to, co jsem vám tady o sobě řekl, tak nemá smysl se bavit o částkách pod 100 000 korun. Buďte pokorní a nemějte přehnané požadavky. Ještě bych se vás na závěr ráda zeptala, jestli máte nějaké otázky. No, jednu otázku bych měl a ta se tady týkala platového ohodnocení té pozice. A jaká by byla vaše představa? No, já jsem si spíš říkal, kolik vy byste nabídli. My bychom rádi věděli vaše představy a na základě toho se můžeme dohodnout na konkrétní částce. No, těžko říct. Já jsem si právě říkal, že bych se spíš jako odpíchl od toho, kolik jako vy byste nabídli. Nechoďte kolem horké kaše. Na závěr bych se vás ještě ráda zeptala, jaká je vaše představa o výši platu? No, 5 tisíc nájem, protože jako spolu bydlíme, tak je to jako na tom člověk ušetří, 2000 pro pivu, že jsme mladí. 500 vlastně za to musím vyčíst, jo. Telefon mi platí máma. 3000 jídlo, někdy jako když jsou mekáče, že jo, máme 4. Potom nějaký jako ty vedlejší výdaje, že to, ne, na kolika jsme? Já jsem to nepočítala. Vaše výdaje nikoho nezajímají. Na závěr bych se vás ještě ráda zeptala, jaká je vaše představa o platovém ohodnocení. Proveďte analýzu trhu práce a srovnejte si platové ohodnocení třeba na platy.cz. Jak byste postupovali vy? Homo corporatus je již plně vyvinut a těší se na povýšení a s tím související navýšení platu. Jak si o něj říci? Víš co, dělám tady letoucí, takže bych fakt jako očekával nějaký povýšení. Jasně, Jo, to co chápu. všechno jsem pro tu firmu udělal. Jako, prostě ten neviděk. Chápu, ten čáp, veď, ten je prostě... Vůbec to neocení tady nikdo. Vůbec. Člověk by se prostě mohl prostě přetrhnout. Jo, přesně tak. Ale no znáš to ne, u vás je to podobný, bych řekl, Úplně ne, to samé. úplně stejný. Nikdo. Ahoj. Ahoj.
Stěžovat si umí každý, buďte proaktivní. Ahoj Bernarde, můžu? Čau, Krištofe, jasně. Já jsem se jenom říkal, jestli by bylo možné se sejít a promluvit se o práci. No jasně, tak v 11:30 v Ačku, na konci dostaneš jste? Určitě, budu tam. Super, budu čekat. Krištofe, tak s čím jsi přišel? Nebudu chodit kolem horké kaše. Už jsem v firmě nějakou dobu, takže bych se rád pobavil o povýšení a s tím souvisejícím, že jo, navýšení platu. Nastupoval jsem do firmy ve stejné době jako Martin. Měli jsme stejnou náplň práce, měli jsme, řekl bych, dost podobné výsledky. A Martin už má vlastní tým. To bych očekával i ve svém případě. Mhm. Neodvolávejte se na ostatní, je to pouze o vás. Krištofe, s čím jsi se mnou přišel? Dívej, já vím, že v firmě se nedaří, že nás potkali teď hodně špatný časy, hodnota akcí firmy klesá, projekty se nám teď úplně nedaří, ale i tak bych potřeboval prostě navýšit plat. Já ty peníze prostě potřebuju. Mhm, dobře. Správné načasování je polovina úspěchu. Tak Krištofe, s čím jsi za mnou přišel? Chtěl bych se pobavit o navýšení platu. Dobře. Jednoznačně. A možná bych rád zdůraznil, že včera na tom vánočním večírku ty a Eva z účtárny, nevím, jak by se na to Karolína tvářila. Jestli by vám to doma neudělalo trochu dusno. Tam neproběhlo nic vážného, jako... Moje oči a oči ještě jiných lidí viděli něco jiného. Možná to ovlivní tvé rozhodování o tom navýšení. Uvidíme. Vydírání je pod vaší úroveň. Tak jo, Krištofe, s čím jsi za mnou přišel? Dívej, očekával bych nějaký navýšení platu, protože chodím do práce včas, úkoly plním, myslím si, že plním očekávání, takže nevidím důvod, proč by mi nemělo být navýšeno. Já vidím spoustu důvodů. Za plnění pracovních povinností jste již placeni. Tak jo, Krištofe, s čím jsi za mnou přišel? Chtěl bych se s tebou pobavit o možná kariérním růstu a také o navýšení platu, které s tím souvisí. Bernarde, přinesl jsem se sebou tady přehled projektů, na kterých jsem dělal v uplynulém období. Potom klienty, které jsem pro firmu získal a Buďte konkrétní a argumenty si připravte předem. Sepisujte si úspěchy, projekty, na kterých jste pracovali a klienty, které jste získali. Now get to work, bitch.